Dobrý den, dámy a pánové, hlásí se Hrabě X z mapy Germania ze hry Total War Arena. Hrajou Germány za nic jiného než za Germány, za Arminia, co na nás bylo. Nová mapa, třeba tady půjdem. Nová mapa, základny relativně blízko sebe, dost dobře opevněný. Nějaký, co tam vidíte, tady jsou třeba porušené hradby, tady jsou hradby, řeka, mosty, bláto, kopce, prostě všechno, co byste si do takové mapy přáli. A my půjdeme na to, půjdeme na pravém křídle a uvidíme, co uděláme. Změna od minule je, že jsem mám jednu, že jsem dobarvil svoji armádu tady těma sekerníkama, koukejte, sekery a takovýhle tyhle ty oválný krásný štíty. Pořád mám dvoje jezdce, potetovaný, pomalovaný drsňáky. Tady je můj generál, to je Arminius, tady je ten modrej. A ty sekerníci, zatím jsem je hrál jednou nebo dvakrát a vypadá to jako, že jsou dobří, že to vůbec není špatný nápad je mít. On třeba například proti hoplitům, to je úplně prostě výborný. Možná oni píšou, že jsou dobrý proti těžké pěchotě. A byli proti jízdě, to se dá čekat, a když nemají nic, čím by třeba píchli, že jo, ale právě sekera je dobrá na prorážení štítu a tak dále. Takže tady budeme, se zdá, jsme mezi dvěma řekama, to není úplně dobrý vlastně, protože jsem šel sem, jako, protože to není dobrý, protože dá se jít sem, nedá, do řeky se taky nedá, já budu potřebovat objíždět a a to se tady úplně dobře dát nebude. Když tady vůbec přijdou ty borci. Co na mě narazili, tady on je hrozně nebezpečný. Tak stoutujem to. I to vypadá, že prostě jsme se rozhodli držet. To není vůbec špatný nápad, protože... Hlavně opatrně, protože... Prostě se mi stalo, že takhle když projíždím i ty lesy, tak... Rychle na vás někdo naběhne. Myslíte, že mě viděli? Defensiv testu, jo. Proti mně. Proti koním. Není to trošku hloupý. Nevím. Asi dobrý, jako. Asi dobrý. Co? Jdete? Jdete se mnou? Jde někdo za mnou? Ale jestli to jsou jenom hopliti. My jsme mohli, jako... s těma mýma sekerníkama udělat nějakou, mohla by se nám něco podařit. Je tady taky les, kde se vystřílej. Kdo to je? Poslední za to Arminia ani nehraje. Protože můžete jít jenom do třetí úrovně jednotek a pak už smůla, pak už nic. Škoda. Tak tady hoplití proti hoplitům. Ideálně kdyby začal střílet, přesně tak. A oni museli jít dopředu. Ale půjdu dopředu. Tak. Uděláme tady takový překvapko. Protože budou muset jít dopředu, že jo, co by jako měli dělat. Tak tady bychom mohli z boku je naprát. Aha, vrháčí kopí. Aha. Jsou vlastně... Jsou Římani? Vypadá jako Římani. Nevím. Tamhle... A jo, jdem na ně, jestli tady jenom jeden. Nebojíme se. Nebojíme se vůbec ničeho. Aha, já jsem zapomněl zmášnout ability. Tak spravdu. No, tak proti hoplitům nic moc. Ani proti tomhle nic moc dostat.
Tady zde měla být dobrá. Na pozor. Teď se nám vypadl ten čáč. Tam bylo nejistě. Takže nemůže, že nemůže, tady těm dostali koučočku, že už i utíkají, vědomě. Můžeme vzít našeho generála, který je tamhle pořád vzadu a jenom dává vizi. Půjdeme dopředu. Dobrý. Dobře. Jdeme do lesa, barbaři žijou v lese. Tak on se rozhodl zastavit se. To není dobrý nápad. To není dobrý nápad. Teď ještě jdou jako. Jsme už u základny, což je dobrá zpráva. Já půjdu do nich prostě, tím je zastavím. Altilérie. Altirimetrie. Když jsme zastavili. Jsi jako, to je úplně pěkný, ale... Teďka vyengageujeme pryč. A půjdeme na tu artilérii. Co jsme vlastně udělali tím, že jsme do nich naprali, bylo, že se ty hopleti teďka si můžou užít svoje. Tak dobrý, neporazili jsme artilérii. Musíme mít hodně bodů, no. Jsme tím druzí. Ta artilérie a hlavní množství bodů. Trošku mě zklamali ty sekérníci proti těm hoplitům, jsem si myslel, že to bude lepší. Se rozhodlí po mně, ty to můžu zkusit. Tak všechno, co můžu. Tak pojďte se připravit, tady jde o tři hopliti. To je úplně ideální, kdyby my jsme... My tady připravili překvapko. Ohoho. Tak přesně tak. To bylo úplně přesně. Pojďme zabírat základnu. Jsme tady dostali do takového kotla. Je, tady musíme zachránit střelce spíš našimi střelci. Tak vše ženeme. Zabíráme základnu. Střelci. Ale těch střelců se není tolik. Jsou dvě jednotky střelecký. No uvidíme to, kam se to povíst. Ojojoj, to nebylo dobré.
Tady o tu jednotku asi přijdeme, ale stálo to za to docela. Ulevili jsme našim. Problém teda je, že i oni jsou naší základ. Aha. To tam musíme se být hodně rychlý. Našeho generála. To se chtějí schovat ruší. Skvělý tam. Doufám, že se neschovají. Dáváme něco pro to, ale už takým jsme vyčerpaní. Se utíká. Tak, už obě dvě strany zabíraj základní. Teď proháníme ty střelce. Tohle to udělal dobře. Rozdvojil se a ta jedna jednotka měla možnost vystřelit dvakrát, což zabolelo teda. Ale ne nějak zásadně. Tak a teďka jenom zabrat jejich základnu rychleji, než oni nám. S tím naší základně, koukejte, je tady artilérie a navíc nějaký hopiti to tady statečně brání a zabrňují jim, aby nám to rychle vzali. A vyhráli jsme, což je dobrá zpráva. Dobrá hra, takhle nějak se hraje za Germány, opatrně a vždycky dozad a vždycky frenzy. Sekerníci jsou dobrá věc, zatím se mi to vždycky vyplatilo. Když máte 3 jízdy, tak často to použijete ne úplně zodpovědně, takže napálíte třeba všechny 3 do jednoho cíle nebo něco takového. Ale když máte tyhle takovou kovanlinu v podstatě svoji, o kterou můžete opřít ty cizí pěší jednotky a potom použít ty svoje koně, tak aby jim bouchly dozad, tak to je ideální stav. Snad se vám to líbilo. Rabik se odhlašuje.